Je pátek 13. Ale nemá cenu být pověrčivý. Nic přece nemůže uzavřít pracovní týden lépe, než vědomí dobře vykonané práce. Co je, Štefane? Šefe, mně se asi něco nepovedlo. A co se ti nepovedlo, Štefane? Já jsem přesekl nějaký kabel. Kabel? Jaký kabel? No to zajskřilo za včelu a kabel jsem přesekl. Štefane, ty jsi přesekl optický kabel H48, víš, co to znamená? No já nevím, jak se to jmenovalo. Ten kabel zásoboval celý letiště, víš, co teď bude? Asi mě vyhodíte? Ne, Štefane, to by se ti líbilo, co? Všechno tady, to padá na moji hlavu. Štefane, neboj, za to všechno budu pikat jenom já. Říkám, že tam nemůže... Prosím vás, pane, poslouchejte mě, tam nemůžete, slyšíte mě? Dobrý, pane řediteli. Dobrý den, pane Kejval. Kejval. Copak? Byl jsem v záležitosti optického kabelu H48. Co je s ním? Kabel se překopnul. Se překopnul? Já jsem ho překopnul. Vy jste překopnul optický kabel H48, pane Kejval? Ano. Ten optický kabel, který řídí provoz celého letiště? Přesně ten. Pane Kejval, to je škoda za 45 milionů! Já vím. Co budeme dělat? Dávám výpověď. To by se vám líbilo, co? Pane Kejval, kdo vás přijímal? Vy. Aha, a kdo teda nese plnou odpovědnost? Já! Takže jaké pak, co pak, pane Kejval? Tady dávám výpověď já, tak. Dobře, rozumím. Promiňte, pane generální, já nerad ruším, ale jde o neodkladnou záležitost. Podívejte se, já se musím přiznat. Mlčte! Vím všechno. Už mi volali. Překopnutý optický kabel. Tak. Ztráta několik desítek milionů korun. H48. Ztráta pozic v prémiovém segmentu. Kdo za to může? Kdo za to nese plnou zodpovědnost? Já, pane! Co vy si vůbec myslíte, co? Vy si snad myslíte, že za to můžete vy, nebo co? Pane, jediný, kdo tady položí hlavu na oltář korporátní hierarchie, budu já, rozumíte? Zlatá kreditka? Výborně, zlatá kreditka. Naschledanou. Stříbrná kreditka, tak jsem ztratil v Alpách. Tady permanentka. Víte na co? Na Bikram jogu. Permanentka na Bikram jogu. Ne, co? Klíče od služebního vozu, nechci, vemte si je. Klíče od služebního bytu, je váš. Klíče od bytu milenky, je vaše. Gratuluji. Yes? Sir? I'm sorry that I disobeyed you, but... No, stop it. That's not your fault.